bešti. A Kosové si štěstím ve to noty je po dešti. Ta chvíle nehodí se... Obnova zeleně. V chaloupkách. Krása. Kdo lámí, ten lámí. Kdo nelámí, čo lámí. Dívejte se na to. Že si to zpamatuje, nevíme. Docaková na famke 21. Zhůru. Již hlavu nádobě. Moje milovaná krásná, jak malebné je ten hanácký kraj. Srdce zpívá a duši to jímá. A naše Benico. Hana. Hana. Božská Hana. Hana, boží kraj. A přesto tak těžce zkouší. Ty oko spočíne, tam krás. Loubacena. Senička. Jediná jak jedíš. Ale hoře. Krásně se, jak vojáci. Krásně se. A den je záživý. Lidi, neskažte ho, ani vy. Cestou Eliška z Kunštátu do Cakova. Krása. Blata. Hanácká Amazonka. Takov a jeho kaplečka. Jo, s písničkou jdu jako ptáček. Tra la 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 la. O, ptáček vyletí až nad obláček. Tra la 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 la. Tuhle krásnou písničku zpívám si na cestičku, ke škole jdu, ke škole jdu, doufám, že tam budu za chviličku. La la la, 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 la la la. La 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 la.
11 hodin a vyrážím od školy. Krása v zahradě. Šeřík. Silnice bílá přede mnou. Vede na fámka nade mnou a já jdu si jak ten pták, tak a tak, tak a tak, a já si jdu jak ten pták, tak a tak a tak. Ale to z nic červenýho zralýho, jenom holena. Inteligence národa. Se projevají zatím není zničen. Jenom teď opravdu to stojí za to. Ježiši. Nádhera. Chlapci a děti. Zemská skala. Potichu ťa vidím pod schodom. S bratom som sa včera dohodol. Vypadol na výlet, do zajtra nepríde. S bratom som sa včera dohodol. Vôňa tvojich vlasov, máme kopu času, konečne je doma čistý vzduch. Sklíčka, sklíčka dotyko, svietia v odme, ty si taká fajn. Celý svet má, niekamu nikom, tak už ticho, už nič nešepkaj. Odrazové sklíčka, sklíčka dotyko, svietia v odme, si taká fajn. Celý svet má niekam unikom, tak už ticho, už nič nešepkaj. Pak mi ťak za brat, čo robí skôr, sa mne trochu beží monitor. Lednička je prázdna, fóry to odvázna. Pak mi ťak za brat, čo robí skôr, musíš už raz skončiť s privátmi. Tady spáme, to je úžasná. No to teda, já jsem musel zapsat, bylo křeždo. Dobrý den. Ahoj, miláčko. Pojď, no a pesa. Pojď na mou hodě, hodně už nebude být na vás. To je Eva, to je sestra Jarka. Serga, Jarka, pojď na mou. Eva. Jarka, jste si podobný. Jo? No to z mě nesklamal, ahoj, levo od srdce, prosím tě, levo od srdce. Já jsem levá, když tak napůl. Tak můžu, že? Samozřejmě, musíš, nebo. Ahoj. Já jsem sestra Ivana. No, Alenko, to jsi to vymyslela úžasně. Čau. Ahoj, to jsi to vymyslela úžasně. Ano. Ty jsi spletl směr, ne? Já? Nebo ty, abys kameramán, ne, že? To víš, jako ano, proti. Kameramán. Já musím nachodit. Aby taky to slunko, kam se... Já se máš o půl sedmé chodíš, jo, tam pěšké přes Bílské les. No, Tradiční pochod. 10:30. Tak pochod, to je procházka. Pro mě. Děvčeska, ahoj, představte si, je máj. To je? Začná zprava. Nazdar. Ahoj. No, vezte ty modale teda. Od hospode. Že? Ahoj.
Dobře políbená. No. Dobře. Ahoj, kočko. Kocory, no. Noďkole, ne, tradice. Poslouchy. Tradice, šiško. Liduška ta šašu říkala. Co? Laďa říkal, že tentokrát počká na Famka. My jsme nevěděli, odkud půjde, že chce jít sám. To si neměla říkat, že... No ale jak já jsem to měla vědět, to si nám to nenapsal. Měla jsi napsat. Že? Aha. On si psende letos, na Famka sám. Tak já jsem říkala tak, aspoň no to je, zakova. No já jsem vždycky šil od škole a byl jsem o ní a ona říkala, no to někdo vymyslel, že Sakova z hospody. Já jí dám, že to někdo vymyslel. Já se k tomu přiznám, protože oni nechtěli nikdo od nich. Všecko je zaznamenané, bacha. Že se půjde přímo na Famka. Autama. Aby nevznikla zlá kry. Dětská sada, že jste toť. To je moja sestra rodná vlastně. No je, já jsem si všiml, jsem si to měl. Drahá, jak naše. To bude asi další, drahá, další celebrita, ne? Já. Ne, nebady. Dívejte se, tam někdo jde. Jsou spolužáci nebo co? Já nevím. Moderní žena. Moderní žena. Můžu tě dát kusovat. No vidíš. Ale láska. No co já? No to je živá. Ahoj, moderní ženo, celebrita. No, ty jsi hodný, ty jsi na mě volal. Přemýšle. Až mě to ten skoro zeď říkal. Prepa, a tatík říkal, to byl asi ten chlapec, co mě točil. No jak jsem tam sekal, říkám, ty jsi až tam nad tím natočený. Na věky. A on byl rád, víš, že je tam. Jako říkám, Laďoš, a prešel sám. Já jsem říkala, pojedu s Lidušku, ale tak je to dobrý, že to věděl, že jako víš, že pojedu jako autem. A říkám, kolik jich bylo, pro jediné, říkám, to byl Laďošek. No, nikdo jiný. No. Ale přežil jsem to. Ale faně ženy, hej, tam kdo se jede na kolích? Děvčata, polebo, jede to krám nebo ne? Ne, to jsou mladější. To jsou mladější? To nejsou zraloši. My jsme zraloši. Zibek, tak spadně viděla. No počkej, Atamanko. Dostanu berlo nebo puso? Oboje. Ahoj. Oboje. Tak. No je nás toť dost, až nemusí nikdo chodit. Včera jsi blokila poženku. No, byla předíbe. Ty jsi teď dokyměla si, ale jak máš ten? Respirátor. A jsou rád, že jsi toť. Co? Jsou rád, že jsi toť. A proč bych tu nebyla? No tak nekeři toť. Minule jsem nebyla, protože já jsem měla tak příšerno, rýmo jsem dostala. Já. Ale tak, já říkám, já tam přece nemůžu jít, co debek to měla. No je, víš, že letos je 55 let od škole, to je úžasný. Ale jako nemůžeš nemocná chodit, mě tak jako no, nebylo, je pravda. Že horečka, ale já jsem furt smrkala, já jsem kejtla. Dívej se, někdo jede. Nemůžu, dímo. Naši jedou, naši. To je Báťková Jana. Já? Kremlová Jana. Až je toď. Desetinásobná. Ahoj. Až tě potom tě něco povím víc. Řekni mě, Miliho nebo Škaredyho? To? Miliho nebo Škaredyho? Milanýho. Pro prababka. Neblbni. No je kdo? No. To já vím, že je to tvůj sen, ale kde? Ty Milánek? No. Já? A Miloš teďka byl. No pojď, já měl Hobanec, ne? No. Miloš byl toto. Ahoj, Jani. To, že má řemeselníka, že má to teď. A teď se furt vemlová, jenom prosím. Teď se vemlová, no. No jasný. Nemohl tady za dvě hodinka s náma. No mohl. Že teď o nic nemde. No. No. Ale já už jsem ho měla, takže já si musíš bát. Ahoj. Čau. To je paráda. To je paráda. Chvíle to vypadalo tak hrozně. Lévo srdce. Že říkám, že i poslouchej. Kde budem zpívat? To je na prdel. Kde budem zpívat? Jo. Kde? Já jsem tě chtěl zavolat, kvůli čemu si. No. A tvoje číslo neexistuje. No. Nebo nebere. No. A ty mě jde, prosím tě, když si se obůh je pokecat, nějaký číslo. Já dávám. No. A víš, že tam jak bydlíš, no. Tak hned šestu silnicu naproti no. Bydlí moja drožka, co se mnou byla bráchovina svatby. Jo, on bývala v Leně, Bylincová Dena. A od čeho asi tam, pardon. Jak je ta elektrárna. Ne. Já se tě nebojím, pojď. Ne. Pojď. Tak ahoj, Ježíško. Dobrá, jsi teď. Ahoj. Yeah.
Ježíš, něco spadlo. Ty limeček. No, jsme to, že nás to hafo. Úžasný. No, Alenka mě dala to, co jsem potřeboval. Má pěkný zadek, krásný. Já mám blogaty, tak zapadám jako... Sokňa. Sokňa, bunda, všeckýho. Dějte se, jak vypadáme, jarně, to je nádhera, jarně. A ta manka, musím tě teda říct něco. No. Především veřejně. Jsme rádi, že jsi všecko přežila. No. Protože nevím, jak byste byli to fungovalo. No. Ale jo, zase vždycky všecko jde. A měli bys mi zatliskat. Ano, tleskejme. Krásný jedne, tleskají seci. A zdraví. No, a tebe až jsme přejali, to jsi úžasný. My jsme mohli jít tu labicu nějakou, jsme tu tři klapy. Dát na slanko, že? Není to zase tak, jdem na to. Pepino, já tě rád vidím, chlape, držák, jde se Pepíček přejel. Děkuji tě, za všecké. Krása. Ono zbylo hnusně z celé, jak se... Jo? Toť před chvílou, božka, ale. Ale nás to děláš teď dost, je to dobrý. Ahoj. Ahoj. Ze mě pošleš to mládí svoje. Prosím tě. Já jsi hrozná. Pojď se předvědět. Toť ta? Toť ta kóří. Není naša a kóří. Nebo. Hulibalda. To je... Na smrť, tak... Jo. Já? Jsou vždy připraven. Dobře. No nikde nevíš, že Pepi? Nikde nevíš. Nikde. Usměj se, popatko. Tak děcka, na famka. A chcete jim tě taky vytáhnout na sloničku? Oni nechcou, co? Oni nechcou, prej jim je teplo. Děcka, chcete jim na sloničku? La, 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 na sloničku. Jste na ladění? Kloci, jde vám to vytáhnout. Děvčeska. Je vás to divíc, jste naladěný? Ano. Tak, a na famkách, a na famkách, vzduch je prima, a to klima, a na famkách, a na famkách. Že se budu rodit, nemám strach. Doba toho náladu si přibalím, co dala mi maminka, to všechno s ním. Vypiju a z vesela si zaspívám, holky klamají s vám. A na famkách, a na famkách, vzduch je prýma, to klíma, a na famkách, a na famkách, že jsou jako z peřina. Všichni ostatní mi vykročím, popovídám, zavzpomínám, poskočím. S tím skočení a jim na nás čekají, děvčata vášnivě nás líbají. A na famkách, a na famkách, vzduch je prýma, o to klíma, a na famkách, a na famkách. Trávě mechu jako v peřinách. A... Nádhera. Byli jste výborní. Tatavanko, musím tě říct, že ten Bůh nás má rád. Že já, má. Dívej se, Božka přišla a... Tak, a já se schválně... Krása. ...se modlil. Drahá Jana, já se modlil, Anička. A to jako, že... Nelhat. Za počas. Ano, za počas. Já taky. Přijdu. Ale pojďte se všichni, ho No. No, já jsem se ani nemodlil. Dobrý.
Ale ne, tak fajn. Raduško, ale teda, za to teda jsi hrozně hodně, že si vzpomněl, že bez Raduška nešel. No, ne, já jsem si tak říkal, kdyby ta drahá se mnou šla, to by bylo. To by bylo něco. Má drahá, kdyby jsi byla nahá a já v košili, to by kopci užili. Ano. A on mě říkal, jasný. A dědek, no to byl takový ten vysoký, jak říká, on mě natáčel, když jsem říkám, no to byl Laďa, kdo jiný. A říkám, a šel sám, no šel sám. Říkám, tak on byl, no tak on tak šel sám, říkám, jsi hodný, že zavolal. Tak nemohl jsi také vědět, že? No nemohl, no. Loni nebo předloni jsme pod tyhoto Dabčan, jak se jmenoval on? Větoň? Jiřík, Větoň. Ne, Jiřík Větoň, ještě. Svaťa? Svaťa, najednou si obývá fotku, kam jde ve dveří on. Já dal pro tebe, mě poslal. Nemám, to nevím ani. No, to bylo předloni. A nic, no, říkám, no, neviděl babo v podprsence v gatě, říkám, dopak to a ty mi znej. A tak oni ho posádně jde zavolat, tak on toho obešil, víš. A teda, ten máš servis. Mám servis. Čověče. No, ne princezna, celebrita, no. A ti si chlámali, já říkám, se pojďte podívat, já to mám natočený na tým internetu, říkám, vždycky si to poštím. A tak dědek, jak jsou tam, že on je taky ješitný, jak ti starý lidi, víš, tak já. On říká, no jsem tam, jako jak z toho sekačku tam pojď, to ještě mohl, víš. Jako, řidič je tam. No. A on mě říkal, no já si myslel, že kecá, a on mě tam natočil, víš, byl rád. A tak říkám, dívej se, Laďuš, a kolik byl hodin, tak já jsem vařila, kolik byl hodin, tak Tak to ti řeknu úplně přesně, bylo 11:15. 11:15, ano. A ta jsi teda normálně scholené pěšo, já? Scholené, ke škole a pak od škole. A on Duška zbyl? No. Prsatá jítka, dívejte se, nádherná. Buchty přede mnou, buchty za mnou. Krás. To všecko asi mám sníst. Jituško, ahoj. Co? Máš tam prut? Ještě jsme na tebe s Pepičkem vzpomněli, říkám, ono už asi nepřejde. No, proč ne? Ne, já jsem říkal, že přejedeš. Ona kecá. Žané, to je taková radost. Lapek, dobrý. Čekali, přestane pršet. Jseš borec. Děcka, vývod, Honza, vývod! Dlouho mám spoždění. Nemáš. Honzovi kelímek. Nemáš žádný spoždění. Tady má Honzovi kelímek. Rozepni se. A co to je před ním? Co to je? To vypařili. No, to nevím. Ađe, Janek. Já jsem to nezašetl. Taková vnadná paň máma, tak se hejbal. To co vnadné, paň máme. Ká pak taková, prosím tě. To co vnadný. Tak nedá jak nadá. Já bych pro něho zajel. Až do té mohy růjte? Ne. Jak rokájo? Dobrý, já mu řeknu, já? Se největší sportovec, že? Že seš největší sportovec? Já? Největší. Já jsem čekal, že jste velikán, to je velikán. A my sportovec, že? A povídni na kole, to je velikán. Ahoj. Jak se mají cakový? Všecko stojí? Zatím všecko stojí. Tak to je dobře. Nepřijel tu do té. Ne, nekecej. Kuk. Všechno je dobře. V pohodě. Ale to ještě se stane. Nechce si mi přijel. Musím ti to teď říct. 55 bude v září, tak já přendok fremlum, jak se říká slovo, nahratvo. Ne, nahratvo, přendo, nahratvo. Je nahratvo. No, já? No, tak počítej se mnou. Já podzem? No, za podzem, to září ještě není podzem. To je pozdní babí léto. Pozdní babí léto. Já? No. Tak jo. Letos jsme měli slavit údajně na dobno zlatou svajbu a kvůli to se neslavilo nic. No to bude pro prabába, to bude úžasný, to oslavíme teda. No to bude na podzem. Tu je břinka všecko. Já.
Počkej, tady mám. A zelená? Zelená je... Vaším kroku. Ne, ale Sofie, šušu, je tam se hýbal nějaký broč. Majová přešla, dívejte se. Je máj, a ty hudbo hraj. No Majová, já tě rád vidím. Tady máš svůj, kedy mají kapelí. To ti uletí, to musíš vypít a hodně. Majová, Majová, ta je vždycky taková. Majová. Já si to tam našem Pepíček má všecky, jo. Páni drazí teda. Pane Sochy. Ahoj. Já to tak nazdám. Já to musím nazdám. No, ty to tak aspoň zniuť. Celebrito, a já se rád, že jsi pamatovala. Ale ve které šli dneska píšky? Já? Loňská. Já? No, no, no. Víš, o čím je řeč. Já se rád. Já už si dvě chvíli. No jasně. A jak jsme hráli? Jak jsme hráli? No, hráli s jinými z Velká Británie. Jinak já ani nedomysl. Ale ty nevím, jestli to bylo 5 nebo 6-1. A to už je jedno. Hlavně, že ve Slováci... Alenčina. To je jara. Někdo jede. Studánka. Je náš dřevař. Je náš dřevař. Říkala mě pre, vem ho, vem ho. No na věky, jsi tam na věky. Ať, jak to tak bereš, tak už co? Jsi tam? Na věky věku. Jsi ohňový muž. Já. Ohniště. Minoles vzal normálně. Já nevím, oni teď chcou jít v Salance, já nevím, jak je to. A tam Anka se zeptá, nebo Alenka. Ne, tak jo, protože nemá co nadělat dohy, takže vatáme. Teče, dívejte se, svatá voda teče. Já ani zvládneš to, nebo mám tě na to. Děkujeme ti, panenko. To je od voda jenom, je od holej vode, víš? Ale ať je tu. No, no, má už nikdo nemůže, nestaže je poslední, no. Pichala se ve stenám, ale ty ve stenám těkali jak zabíjačko. Čověče. Prémaví jsme za ledí. Byž jsme za ledí. Vidíte, ve steníky, že to jsi s kyčlem a to zlitila jak frytka, čověče. To jsme tě nestačili s Aničkou, že? No, tady záda máme ta čita drahá, pak bude brečit. Že nebyla ve focená, ano. Jistě, že jdeš o celebrita, tak co by také ve focená. Záda má ne. Ano. Právně. A je tam. Ale co také zvětšina v hlavinko o tyby? Jo tak. Dvě svatý. Pozor, dvě svatý, ano. Ježiši! Ne, Ježiši, já nemám. Oldřich a Božena. Říká. Babička od Božené Němcové. Golgota. Utrpení. To mi zamrzne. Co? Musíš to přejít. Víš proč? To je ta zimní voda. On mi jde možná být na teplý řad. To je černé, co podělá.
Zase jsme se sešli. Podívejte se, to nádherné. Takže co, ty mu máme prostě Alenko. Ticho, Jirko, a klidně hodně. Prosím vás, opakujte po mně, jako každý rok. Jak studánka otvírá se. Jak studánka otvírá se. Otvírá se vždycky v máji. Otvírá se vždycky v máji. Tak se taky srdce lidská. Tak se taky otvírají. Zažeň smetí ze studánky. Zažeň smetí jarní vánku. Ať se třpití voda čistá. Ať se třpití na dně džbánku. Ale to se omlouvám, džbánek, už jsem neonesla. Máš kabelo. No, aby se nerozbila tak různě. Mámo, píva a všechno. Takže lejte vodičko, každý si musíte odlít, jako všech stran. Lejte vodičko. Teď vodičko čistá do všech čtyřech stran, od blesku a bouře, dámko nás chrání. Ano, Jana je vzorná, čte. Teď vodičko čistá do všech čtyřech stran, od větru a nesnází, dámko nás chrání. Čistá. Od sucha a hladu studánko nás chrání. Teď vodičko čistá. Výborně. A koukně moc belo dopije. A porostu moc vlasek. Zaspíváme si. A Tyro, máme tam aj hanácké písně. U hanácké sobě dopnem. Já bych zaspíval něco jiného. Ještě může, dovolíte? Proč bychom se netěšili, když nám Pán Bůh zdraví dá, když nám Pán Bůh zdraví dá, Pojali jsme to jako disco. Děkuji. A Almaru dostane od táty, nebo a chalupu okolo. A od táty, ano. To je aspoň vodička. Ale je dobrá. Hlaďově je strašně. Je moc dobrá. Taková hlaďonka. Učitnice hanáckého jazyka pro nejmenší. Pro krásné chvilky s Doubravkou. Já. No. A to je úplně úžasná. A dá se to koupit? Asi jo. Jak se to jmenuje? Nemáš to, Laďo? Já nevím. Nemám. Asi cvičebnice nebo učebnice hanáckého jazyka pro nejmenší. Já. Jsou tam jako slovíčka. Protože tam ti děcka ani neví, už chyba věrá pije. Jsou tam hanácká škola? No vím, ale ty děcka neví, třeba, co to je. Že jako prostě no, ten výraz. S nimi hanácké. Já mluvíte? Já mám vnoučata také, že něco o mi hanácké, ale já s nima nepišlíkám český, kudy mi humnými, já s nima normálně medlím hanácké. A dcera také. Je fakt, že třeba to ale o a roz a dáš hlavně, dáš řekneš, chcete nebo ne, máš vidět, tak to. Celebrita, teď promluvila. No je to tak, jasně, je to tak. Ale je potřeba. A Marsana, který je 622 v Americe, Alenko, kde s tebou mluvil, to je hanák jak poleno, nepoznala, protože je to. A on říkal, mami, já nebe přejel na Hanu, do Sivice. Já bych se stejně znakem na neke, protože on má ze španěštiny, a toto manželková Američanko, ale aby halo, blešnu, a dělá ze sebe, já, anebo, hele, já říkal, Mirkole, někdo, on říkal, mami, nemůže svou rodnou říct, zapomenout, to. A oni si všichni jdeš měli v Praze, kde jsem ještě byla v Praze, divila, Jirka mluvila na to, říká, mě bylo trapně za kouka, který se mnou chodil od Les nebo ze Senička a mluvil česky, už zapomněl, už, takový to kudými, humnými, kudými okolo štriky na pampelichy a vezmeme si sebou díku. To je díku. Já tě
Ana celebrita. Láďočko, máš o mě s velkou hvězdičkou. A Anička, tvoji, tak my jsme si povykládali cestou, že? A vzpomněli jsme o těch hmotů, co já jsem vyhrála. Pamatujete si to? Ano. Ano. Čokoládovýho. A Danka si chtěla léznout. Danka, verobo. Nedám tě léznout, protože já jsem sama, tak ti nejdu doma třeba už. Jo, že jo, nedám. Jaké cestěš, kdo máš doma? Ne, to ne. Ale já jsem si říkala takovou, musí dětka něco vzít a je povezla tím obala 10 korun, ale jako spolu jsme to chodili, že jak jsme to prodávali, že? No. Ježíš, to je voda. Ale já je to máte. Teda ta teče. Ahoj, Jaroško. Jsme jezdili na pole s kravkama. Malená stračina jsme mě. Já jsem dávám. Ahoj, Pepino. Ahoj, Žižko. Tak když Němci lezli z úkrytu. Jste úplně jiní. Jste takový osvícení. Ahoj, Ježíško. Ahoj, Aničko. Nazdar, lidi. Ahoj, Baruško. Ahoj, Alenko. A někdo se tady vzal. Ahoj, Květuško. To není Květuška, to je Zdeníčka. Tak Zdeni, ahoj. Ahoj, Ani. Ahoj, celebrito. Je pěkná louka, Laďo. Natoč to. Sama. Sama. Rozně byla výborná, rozně byla dobrá. No, takže to. No a oni teďka budou mít, Jana s Broňkem budou mít, letos budou slavit. V srpnu mají slavit 50 koní, budou mít oba dva. Takže nevím, jestli se to oskuteční nebo ne. No. A to je zlatá 50? Ne, 50 let. Jako no, 50 let. Je to zlatá nebo jaká? Je. Já? Já 48. No, tak to máš za chvíli. To už je také za pár. Za 2 leta budou dvakrát zakopaná, nemůžu. No a teď ještě, aby toho nebylo málo, tak od Broňka ten prostřední klok, on má, ty koupil Bouslavicích tam za školu takový baráček, aha, asi to zprava je, já. A zrovna, než jsme měli to výročí, tak přešel k nám toto a on si myslel, že to nevíme, jenomže od Broňka jsme to už věděli a on nám to přešel oznámit a říkal, babi, máte si ty mlouča, no, ale budeš prababko, ale prosím ti tam, no. Teď jsi brzo, jak jsme šli tam, tak jak jsme šli. Vodu ze studánky, kdo si tam? Dobrý den. Ahoj, jsem tě viděl, že se tam zprovávala. Teplo. Já a já jsem právě viděla. Ve dvě jsi šla z kula. Král na guláš. Jo. To je tata. Kaliko, ahoj. Nazdar. Jeník je toč. Počkej, ale ona tam se tam nebyla segra. V sobotu to bylo. Segra tam nebyla, že u mene. Já jsem tam byl. Já jsem tě hledal a zavedl mě tam jeden pán ze Senička, říkal, oni tady bydli, to si postavili z humna a byla tam napsány Jiřina Vigolčíková. A zvonil jsem, stál jsem, bouchal jsem. A kde to bylo? No, bylo brzo. Ona bydlí v Senice. 9 hodin. Ne, ale kde? Kde? No dneska. Já dneska. A kde by to mělo být? No ne, tak dneska. Já říkám, zastavím se za Jeníkem,
No to já nevím, že. Já tam nebývám. Já vím, že tam máš chajdo, ale že jsem si říkal, třeba tam bude. Já nebyl jsem tam. Tak ahoj. Kdyby bylo pěkně, čau. Kdyby bylo pěkně. Říkám si, odláme show a nic. Je to tady, bufík. Pěkné, bufík. Nevím, přešel. Zatím je hodné. On počká, až to dělá. Já? Ještě tady máme opečený. A to mě tři lidi říkali, prý. Musíte jít tam, jak jsou ty řídečky a na konco, vlevo je ten baráček a tam bývá. A hovno. Tak jsem šel za dalším a ten mě říká, jak mají, jestli já víš to kolo, jak se jde do Cakova. Tam je to od Flašara Líbánky na Hané, tak jsem tam zazvonil, říkám, pak poslední barák, to vlevo je. Ten kolo, to bylo zabrání na Račuře, jak se jde o mlyna. Ne, jak jedeš po silnice do Cakova. Tak po levé straně je poslední barák, po levé straně, když vejíždíš z Jesenička, je Líbánky na Hané, z grafito, a tam jsem zazvonil. A ten pán byl tak, on říkal, pojďte, já vám to ukážu, vám to, paní vám to špatně řekla. Šla, šíl se mnou a ukázal mi ten barákový šedý. A tam bylo na zvonko napsaný Jiřina Mikulčíková, Mikulčíková Jiřina. A on říkal, no a to co jsem pro vás mluvil, jsem odělal a šel pryč. A já jsem zvonil, bouchal a nikdo tam nebyl, tak říkám, tak asi to není. Tak show nebylo. Já jsi jenom 8 let. No, Honzík. No. Já už 12 asi. To je, to si tak člověk ožívá, to je nádhera. Jak hrozný, to je nádhera. Hlavně, že nám předávají. Počkej, teď mluvíme o důchodě. Hlavně, že nám předávají. To je ta svatá voda, vidíte to, ten bazének. Tady. Je to originál. Ale nemá, a nemáš chebo. Nemá. Bajte v televize. No. Studánky nám mladí, co tady nezabazí. To bere jako to. Radil netoč. Šoumene, ahoj. Radek, zádek. Zažeň smetí jarní vánku, ať se třpití voda čistá, ať se třpití na dně čbánku. Dneska nemáme čbánek, ale máme toto. A teď si teda můžete podlit, leju tě vodičko do všech světa stran. Teď vodičko čistá do všech čtyřech stran, od blesku a pouře, studánko nás chrání. Do všech stran od větru a nesnází studánko nás chrání. Teď vodičku čistá do všech čtyřech stran od sucha a hladu studánko nás chrání. Teď vodičku čistá do všech čtyřech stran od bídy a nemocí studánko nás chrání. Hurá! Krásný! Hodina bílá.
někdy nekonečnou a pak už odvíjí. Pátá a proto zpívám píseň jedinečnou, právě že pomíjí. Kdo si mě kam?